Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u další epizody ze série Medieval Dynasty. Máme stále zimu, ale já bych chtěl dneska ukázat novinky ze hry, novinky z verze 1.3.0.3. Předpokládám, že tuto verzi máte i vy, protože ve hře Medieval Dynasty nejsem v žádném interním testovacím týmu, stejně jako ve hře Soviet Republic, takže tady nemám verzi přístupnou dopředu. A co je tady nového? Já nebudu teď číst nebo říkat úplně všechny změny, jako jsou různé zvuky, animace. Abych se přiznal, to jsou změny, které mě v těch hrách, kterých si třeba ani tolik nevšimnu, člověk se ani tolik neuvědomuje. Ale výrazné změny jsou dvě, podle mě nebo za mě. Jedno jsou nová zvířata ve hře, jsou to ptáci, jsou to vrány, je tam jestřáb, je tam orel mořský, je tam holub, kachna, vrána, jestřáb, orel mořský, takhle to můžeme přečíst. A potom výstavba domů. Výstavba domů je nově rozdělena na tři fáze. Základy, hrubá stavba a řekněme potom zdi, střecha a tak dále. Takže máme tři fáze stavby. Dříve to byla jenom víceméně jste postavili barák a nabouchali zdi, to bylo v celý. No a další věc je nové vybavení domů. Můžete dělat koberce, můžete dělat nějaké, řekněme, trofeje lovecké. Takže na to se podíváme. Já tedy teď postavím dům a ukážeme si, v čem zde došlo ke změně. Dáme stavby, domy. Já budu používat jednoduchý dům nebo dům, je to vcelku jedno, takže já použiju tady k dům a ten dům sem umístíme. Zatím je to všechno stejně, tak jako to bylo klávesa Q, jo, následně tady prostě potřebujeme se nám dům, já jsem nechtěl, aby se nám dům rozsvítil zeleně, já tady odvezu koně zaparkovat někam jinam. Tady mám rozestavěný dům, ale to teď řešit nebudu, já chci teď ukázat právě výstavbu nového domu. Takže začneme od začátku, super. Tak, takže klávesa Q, stavba, dům, tady dům. Najdeme místo, musí mít samozřejmě volné místo, nesmí nám místo blokovat překážky, to znamená nějaké stromy, pařezy, jiné budovy nebo něco takového. A zkusíme, tady se před chvilkou, tady také se dosvítí zeleně, semka. A semka ten dům dáme. Všimněte si, že aktuálně se tady udělá jenom parcela. Kdybychom hráli starší verzi, tak už tam máme vlastně postavený de facto základ, že jo, a na tom nějakou takovou jako hrubou stavbu. Nyní se udělají základy. Když k tomu přijdeme a máme v ruce kladivo, tak si můžeme všimnout, říkám kladivo, že nyní potřebujeme na základy 14 kamenů. Takže potřebujeme sehnat 14 kamenů a potřebujeme udělat základy. Dříve jste na tohle to vlastně kameny nepotřebovali, že jo? Chtělo to po vás, nevím, řeknu 10 klád a měli jste základy kamenný a měli jste na tom celou kostru domu. Takže my si nyní vezmeme tedy k sobě 14 kamenů. Takže kámen zase vzroste tím vlastně potřeba těch kamenů a množství kamenů, které musíte mít, to je přece jenom, je to docela dost těch 14, ono se to nezdá. Takže dáme 14, naboucháme, já s vámi budu stát také uprostřed, protože si ukážeme, co to udělá. Takže 6, 5, 4, 3, 2, 1 a 1, 1 a nic. Vlevo si všimnete, stavbu blokují překážky. Vy si sami v této hře můžete vlastně zablokovat výstavbu. Jo, sami si můžete v této hře výstavbu zablokovat, takže pozor na to, když třeba budete stát také bokem, jo, abyste se nedívali, jako co je, proč to nejde, jo, jaký překážky, tak jste to vy. Takže ustupte prostě dál, já doporučuji opravdu třeba také dál, až jakmile se vám tam objeví, že můžete bouchnout. A nyní máme tedy základy. Vidíte, že na základech teď modře svítí vlastně ta kostra toho domu, svítí tam nějaké ty trámy a nosníky, řekněme. A tady k tomu orámování, jak je to pojmenováno ve hře, potřebujeme 12 klád. Takže potřebujeme 12 klád, já jich mám 10 u sebe, takže já jich tam také těch 10 nabouchám a potom si dojdu pro další dvě. Což je další vlastně novinka, ale ten počet klád tady jakoby nevzroste, protože ty klády jste dřív taky potřebovali. Nepotřebovali jste ty kameny na ty základy, ale na tu hrubou stavbu jste ty klády vlastně potřebovali. Tak já si jich rovnou můžu vzít víc, třeba také 5, 6, no to není moc, ale budeme je potřebovat i dál. Tak, no a v tuhle tu chvíli, pokud si to dobře vybavujete, i já, pokud si to dobře vybavuju, tak takhle nějak ten barák vypadal, když jste ho postavili. Takhle vypadal dříve a vy jste řešili vlastně jenom zdi, řešili jste střechu. Nyní tedy máte tyhle ty dvě fáze navíc. Za mě super věc, zase to bude takový reálnější, zajímavější.
No a nyní musíme vlastně každou tu zeď klasicky upravit, takže tady dám třeba kamennou stěnu, stěnu s oknem. Tady můžeme dát jenom klasicky kamennou stěnu, takže vidíte, tam i když je to jenom stěna bez okna, tak potřebujeme jednu kládu, když je to stěna, kde je třeba okno, tak potřebujeme dvě klády. Takže já si dojdu pro nějaké klády, pro nějaké kameny, věřím, že to bude stačit, to co tady mám. A můžeme si baráček dokončit. To znamená, tady si vezmeme nějaké klády. Klády. Horší to bude s těma kamenama, ale věřím, že to bude stačit. Můžeme se podívat tady, kde máme nějaké vykřičníky u těžby. Důl, dřevník, to mě nezajímá. A mě zajímá výkopová bouda a co těžíte? Kámen. Jíl. Já tady trošku uberu na jílu u této výkopové boudy a přidám na kameni, abychom měli kameny, abychom ten dům prostě mohli dokončit, jo, tak to je celý. Tak, super, takže teď tady chvilku budeme pobíhat. Jinak ptáky můžete lovit, třeba se mi povedlo sestřelit jestřába, ale moc nedávají, dají vám nějaký maso, moment, já tam bouchám teď. Ono to nevadí, dokud tu zeď nedoděláte, tak vlastně nevadí, že jste tam nabouchali, protože když dám, tak se mi ta kláda vlastně vrátí. Nesmíte to dokončit. Jo, když bych to dokončil, tak už se mi ten materiál nevrátí. Takže to samý třeba u střechy. Když si to neuvědomíte a začnete stavět střechu, která je vlastně jenom sláma, tak dokud tu střechu nedokončíte, tak dostanete ten materiál použitý zpátky. Jo, když tady třeba teď bych dal také kládu a pak si řeknu, jo, já nechci střechu ze slámy, já chci tady normálně dřevěných tašek, tak se vám to vrátí. Ale to není novinka, to také bylo vždycky v této hře, ale jenom pro informaci, že se nemusíte bát a jakoby řešit, že jste se uklikli, že jste přišli o něco, o nějakou komoditu. Tak, dáme okno třeba, ať to je trošku veselější. Tady můžeme dát tohle, paráda. Tak, já dojdu ještě pro další klády, ale jenom abych se vrátil k těm ptákům. Takže, když ho ulovíte, dostanete maso, nevím, asi 5 masa jsem dostal a asi 25 peří. Na druhou stranu peří, když kácíte stromy, tak mi přijde, že peří stejně za chvilku mám, že nevím, co s ním, jako. Jo, to mám stovky, ne-li tisícovku někde. A takže jako úplně asi kvůli peří ptáky lovit nebudete. Kvůli masu to je pár drobných, takže to se vám vyplatí zastřelit crnku nebo divočáka. Takže kvůli tomu asi taky ne, ale je to zase další samozřejmě novinka ve hře, je to zase další rozptýlení nebo taková rozmanitost. Takže tady uděláme ještě dřevěnou střechu, takže prchno máme. Tady ještě uděláme ten štít, taky kamenej. Kamenný barák je vlastně nejlepší, to jsou lidé nejspokojenější, což já potřebuji, aby byli nejspokojenější. Aby na tom byli, aby byli v pohodě, aby pěkně pracovali. Tak. Takže tady si dej vezmeme kameny. A jinak já se dneska budu věnovat hlavně téhle té novince, která je tedy ohledně těch budov, ohledně té výstavby, ohledně interiéru budov, protože jak už jsem také zmiňoval, mění se i interiér budov, můžete dělat další nové věci, nevím, jestli jsem říkal koberce, můžete si tam dávat trofeje zvířecí, to si taky určitě řekneme, kde získáte vlastně trofej a jak to potom případně udělat, jak to udělat s tím kobercem, jestli je koberec třeba někde vyrábět, jestli musíte trofej třeba vyrábět v lovecký boudě, anebo nemusíte. Takže na to se podíváme, jenom tady dobouchám ty zdi, abychom ten barák měli hotový. Ono se blíží taky tma, takže možná, že bychom potom mohli přeskočit do jara, abychom si ukázali případně, jestli se nám tam třeba neobjeví nějaká událost. Já nemám dokončené nějaké úkoly, takže budu trošku tratit na pověsti dynastie, ale myslím si, že mi to až tak nevadí. Mám tady nemám dokončený 3 úkoly. Noční lov, vlk, medvěd, kanec. No, nevadí. Nechám to. Chci ukázat hlavně tuhle novinku, takže já tam přijdu o nějaký bodík, ale tak to mi nevadí. Nejsou to závody, abych musel prostě honem hr mít to hotový, tak se mi to o trošku prodlouží, než budu moc najímat další lidi. Stejně bez domu bych ty lidi stejně neměl kam najímat, takže ono to jde jako ruku v ruce. Tak, takže tady dokončíme zdi. Já mám tedy jenom bronzové kladivo, kdybych měl třeba železné, ono by to šlo zase trošku rychleji a hlavně by mělo větší výdrž. Jo, nebo kdybych měl perk stavitele třeba, tak zase by to šlo rychleji, ale už to za chvilku bude.
Tak, zase kámen. Jo. Tak. Nebo si můžeme, koukneme se, kolik je. 17, ještě spát nemůžeme. Spát můžeme až po 19. hodině, takže stejně ještě budeme budovat. A já to potom klidně můžu ukázat vlastně na jakýmkoliv jiném domě, jo. Takže jakmile bude po 17. hodině, tak já se koníkem přesunu zpátky do své vesnice, nebo po 19. po 7. hodině, přesunu koníkem zpátky do své vesnice a ukážeme potom následující den ve své vesnici právě tuhle tu novinku ohledně toho té výzdoby domu, jo? Koberce, trofeje. Tak kolik potřebujeme? No ještě 9, ještě potřebujeme nějaké kamínky. Tak kolik jich tu máme? Ještě jich tu máme, no 12, to nám stačit nebude, haha. 12 nám stačit nebude, protože ještě tam máme štíty, že jo. A to nevadí, tak tam bude chybět, já nevím, 5-6 kamenů, to tady pozbíráme okolo, to je to nejmenší. Tak dochází výdrž, za chvilku se rozbije kladivo, doufám, že mám ještě nějaký, ale hlavně je výhoda, že já mám takhle hned vlastně vedle ten sklad, proto doporučuji ve chvíli, kdy fakt někde chcete stavět jakoby víc domů, není to jenom jeden domeček, jo, vidíte, kladivo nemám, postavit si sklad, klidně ho potom zbourejte, jako není to problém, ale představte si, že bych teď jako pro všechno furt běhal sem tam, jo, tady já prostě si najdu kladivo, jestli tu teda vůbec nějaký mám, já budu asi železný, že jo, už, protože dělám železné kladivo, jo, 52 železných kladiv, super, tak přiřadíme si železné kladivo do ruky, takže si jdeme na železné kladivo, tak hodíme ho na dvojku, paráda, jo, prkna, vezmeme prkna, takže prkna, tam se taky nic nezměnilo, klasika, takže najdeme prkna, máme prkna, měli bychom mít prkna, ne, jo, tady 600 prken, jo, tam jich je potřeba asi 80, ale to neunesu, takže já to vezmu na dvakrát, já jich vezmu nějakých tady 40 a potom se vrátím pro další, tak samozřejmě musíme se přepnout do kladiva, tak máme s tím kladivem větší výdrž, jo, takže samozřejmě to jde, jde snáš, kladivo se tak rychle nezničí. A kdybychom měli perk stavitele, nebo jakoby, že jste v rauši stavitelský, nebo jak bych to nazval, tak potom vám to půjde ještě rychleji. Je to tenhle ten perk, ať mluvím konkrétně. Kde to máme? Kde to máme? Je to výroba, ne, jo, stavitelský trans. Tak ne v rauši, ale v transu. Stavitelský trans, tak vidíte, o 10% rychlejší stavba. Já si budu muset, to necháme na příští epizodu, budu si muset vyrobit lektvár na změnu a budu si tam muset ten stavitelský trans dát, protože je to opravdu fofr, je to výrazně rychlejší, ale já jsem neměl ještě minule, když jsem si chtěl udělat lektvár, neměl jsem dostatek hub, takže proto jsem se k tomu ještě nedostal, ale teď už by to mělo být v pohodě a měl bych mít už i houby a měl bych už tenhle ten lektvar být schopen vyrobit. Tak, potřebujeme pozbírat kameny, v zimě se kameny sbírají dobře, protože krásně vidíte na tom sněhu, my jich potřebujeme tedy 5, pokud jsem dobře počítal, pokud jsem dobře nepočítal, tak se to samozřejmě mohlo stát. Tak, máme jich 5, tak kde je domeček, tady, takže 5 kamenů. Tady, jak to svítí jasně zeleně, tak tam už chybí jenom jeden. A z druhé strany by měly chybět 4 ty kamínky. 1, 2, 3, 4, bum, prásk. Tak, dojdeme si pro další prkna. Těch, jestli dobře počítám, potřebujeme 37. Takže tady máme plno lahví. Já jsem teď ani nevydělával, vidíte, 176 tisíc, neprodával jsem. Tak, prkno. 30, 34, 5, 6, 7. Doufám, že to bude stačit, že se nebudu muset zase vracet. Tak, uděláme to tady, rychle doběhneme. Paráda. Samozřejmě těch novinek, jak už jsem říkal, různé opravy, různé úpravy nějakých drobných věcí, zvuky, je tam zase velké množství. Najdete to i na Steamu, kde je vlastně seznam těch novinek uveden. Já jsem chtěl ukázat hlavně tuhle výstavbu a další den se můžeme kouknout ještě na ty ptáky, protože dokončím tenhle ten baráček a podíváme se tedy dovnitř na to vybavení, protože budeme mít už dům hotov a další den si potom ukážeme, jak bude jaro, tak si ukážeme, dojdeme se kouknout někam třeba na Jestřába a můžeme ho zkusit i sestřelit. Nepovedlo, nebo ze vzduchu se mi to teda nepovedlo, abych řekl pravdu. Povedlo se mi trefit, když seděl na zemi. No a co nyní? Takže nyní, když půjdeme dovnitř, do baráčku, budeme mít v ruce kladivo, tak vidíte, že můžeme dát Ečko základy.
A tady máme buď, respektive tady máme nějakých prostě pět slotů. Tak dáme slot jedna. A vidíte, že tady můžeme vlastně měnit, že jo? Můžeme tady dát vlastně koberec z ovčí vlny nebo z ovčí kožešiny. Erkem já si rovnou všechny ty schémata nakoupím. Koberec z kozí kožešiny, zase kožešina. Koberec z jezevčí kožešiny. Koberec z vlčí kožešiny. Koberec z kančí kožešiny. A koberec z medvědí kožešiny. Takže můžeme, to je ten slot 1, slot 2, vidíte, se mi to objevuje po pravé ruce, slot 3 je kde, budeme trošku dál, abychom tam viděli lépe na ten barák. Tak, slot 3, jo, ten je tady úplně pode mnou, slot 1 je tedy víc uprostřed, slot 2 je takhle doprava, slot 4 je takhle doleva a slot 5 je úplně, jo, představte si jakoby kříž, jako plus, jo, takže máte 1, 2, 3 za sebou proti dveřím a potom vlastně v každém rohu takhle jednu kožešinu, jo, jednu tady a jednu potom tady. Potřebujeme k tomu čistě jenom kožešinu a je úplně jedno, jestli ta kožešina je z vlka, jestli je z medvěda, nebo z čeho je. Takže já si teď ještě, sice už se nám stmívá, ale já si vezmu kožešinu, vemu si, tam mám pocit 15, bylo za to méďu, že jo? Takže 15, protože jsme tady ulovili medvěda u toho, tak si vezmeme 15 kožešin a dojdeme si sem udělat také do prostředka, to znamená prostředek je slot číslo 1 a uděláme si kožešinu z medvěda. Máme tady kožešinu, máme tady také vlastně koberec, jo, nebo koberec, no prostě kožešinu z medvěda, jo, s tím, že další může být teda tady, tady, tady a tady. Tak, já bych se nyní přesunul, aktuálně bych se přesunul do vesnice, vyspal bych se, no a potom budeme pokračovat, koukneme se na ty trofeje a na ty se koukneme už v naší vesničce, takže já se teď chci přesunout vlastně sem. Já to vezmu takhle po mapě, a nebo po mapě, na záznam, protože chci právě, jestli nám tam náhodou mezi obdobím nenaskočí nějaká událost, takže bychom se mohli podívat, jaká událost tam naskakuje. Já to vezmu také přímo rovnou za nosem, nebudu se s tím nějak vymýšlet, zatáčet. Objevili jsme nové místo výskytu orel mořský, to znamená, že vlastně nyní se nám na mapě, jo, tady jsme projeli a tady jsme vlastně objevili orel mořský. Takže vidíte, se vám tady objevujou, vlastně když si nakoupíte mapu zvířat, tak se tu objevují zvířata. Když tím místem projedete, tak se vám tu objeví. Jo, takže já jsem předtím semka, tady vlastně v tomhle místě, tady jsme stavěli a já jsem jel takhle, ono je to krásně vidět, kudy jsem jel, že jo, protože jsem jel a tady jsem také objevoval ty ptáky, že jo. Tady jsem to vzal přes tu lesnici, no a teď zpátky jdu takhle napříč, takže zase budu objevovat ptáky v téhle přímce, nebo úsečce, chcete-li, v tomto směru. Tak, takže se takhle jenom přesuneme 400 metrů, vyspíme se a jsem zvědav, jestli nám tam naskočí nějaká událost. A tady, jo, to není bandita, to jsou lidé, kteří se vrací, nevím odkud, jo, z dolu, to budou určitě moji horníci, slyším vlky, nevadí, jedem tryskem. Nejsem koňák, takže nevím, jestli jako jedu tryskem nebo nejedu. Prostě běžím rychle, asi takhle bych to řekl. Tak, objevili jsme místo jestřába. Tak, paráda, už jsme skoro u nás v domečku, tady ve vesnici se nic nezměnilo. Pár domů dostalo jenom omítku. Tak, seskočíme. Ani se nemusím napít, najíst, nemusím vlastně nic doplňovat, protože poslední den před přetočením je to úplně zbytečný. Tak, a jdeme se vyspat. Spát do dalšího období. Uvidíme, jestli nám tam naskočí nějaká událost nebo nenaskočí. A obávám se, že ne, protože jinak by tam naskočila. Takže nenaskočila. Tam jste možná vlevo viděli, že tam naskočily tři události. Změna pověsti dynastie -1, protože jsem měl tři přijatý úkoly, který jsem nesplnil. Nevadí, takže a za každý nesplněný ztrácíte vlastně jednu pověst dynastie. Ve výsledku ztratíte jednu pověst dynastie plus nezískáte asi 80, tam mám za úkol, takže de facto -1 a 80 bodů dynastie, jo, o který jsem přišel, ale to mi nějak nevadí. Nevím, jestli ještě v tomhle tom přeplácaném baráku něco budeme ukazovat, jo, tamhle máme světýlko, tady máme nějakou takovouhle divokou ozdobu, ale můžeme a já si semka dám trofej. Trofej, to znamená, že máme kladivo, aktivovaný kladivo v ruce, dáme vylepšená kamenná zeď, dáme stěna. No a vidíte, že tu jsou novinky, že jo, jsou tu různé ty police, ty už jsme tady měli dříve.
věšáky, různé závěšné stojany, svíce. No a pak jsou tu trofeje. Je tu trofej jelena, je tu trofej losa a je tu trofej zubra. Je úplně jedno, kterou použijete. Všimněte si zdroj lepka lososa. Lososa, no, to by byla dobrá trofej. Lepka losa. Lepka jelena, jinak samozřejmě předpokládám, že i z velkých lososů a štiky a tak dále zase jsou nějaké trofeje, jo, ale tady je to los. Tady to je los. Takže lepka jelena, lepka losa, lepka zubra. Lepku zubra mám, takže si koupíme erkem. Erkem si koupíme vlastně schéma, abychom to mohli postavit a postavíme, nebo přidáme. A vidíte, že tady máme aktuálně tady máme krásnou lepku zubra. Kde k té lepce můžeme přijít? Lepku získáte, když ulovíte zvíře. Takže mně se třeba hodně líbila lepka losa, takže já bych se došel podívat, nebo zastavíme se tady potom, tady máme losa. Ale ještě předtím to můžeme vzít třeba tady tudy a můžeme se podívat, jestli tam někde uvidíme nějaké ty vrány, nebo co to tam je za ptáčky. Jestli je tady někde uvidíme, nebo neuvidíme. Někde by tu měli sídlit, nebo sídlit, no, hnízdit spíš. Tak, ale někde tu nevidím, uvidíme, jestli tu někde... Tak, tady. Ne. Nevidím, slyším. Jo, tady, vidíte, už lítaj. Tamhle. A můžeme zkusit, jestli se nám jí povede sestřelit. To jsem neskoušel, jo. To zkusíme. Co jo. Jo. Akorát ji nesundám, no, mám jí tamhle na baráku, no. A žebřík tady ve hře stále není. Ale můžete také vlastně i nově, teda, lovit ptáky, no, ale nevím, jestli jako úplně lovit vrány, jestřáby, orly. Jak jsem říkal, dají vám trošku masa, opravdu toho masa je malinko a dají vám nějaký peří, jo. Takže je to na vás, já bych to bral spíš jako další takový vizuální doplněk té hry, že se tady prostě nad váma pohybují ptáci, jo, vidíte, také prostě vyletí tady k dravec, no a nevím, jestli ho jako můžeme také trefit, to jsem teda neskoušel, ale myslím si, že ho asi také jako, no to asi ne, jo, to asi jako možná to hra dovolí, ale nevím, jestli to jsme jako vůbec možný, jestli je to jako vůbec možný ho jako trefit, jo. No, asi nemám 4 šipky. Já si je pošetřím, protože já chci ukázat, kde můžeme sehnat tu lepku losa, abychom si mohli udělat tu výzdobu, takže tady by se měl nacházet los, tak se tam přehoupnem. Já se jenom podívám, tady ještě vidíte, že dva lidé mi nepracují, protože se vrátili nejspíš z mateřské dovolené, takže s tím něco uděláme, je to tady nastěnka, což je farmář a nachází se, jo, takže ta půjde tady k prázdný slot a půjde do stodoly, tady do tý, jasně, pracovník ve stodole, paráda, a ještě někdo by tam tedy měl být bez práce, ještě jeden, a to je tady k Navoja, Navoja je taky farmář, ale to je farmář tady, super, to je farmář v té vzdálené osadě, nebo v té osadě JZD. No a tady já hlavně z nich ještě musím udělat rychle ze všech farmáře, protože já na zimu ze všech dělám vlastně pracovníky ve stodole, no a na léto ze všech dělám farmáře. Bohužel to jako nejde úplně změnit tím stylem, že bychom tu jenom přepli, takže já je musím všechny odstranit, tady všechny ty pracovníky ve stodole, vemu to odhora, všechny pracovníky ve stodole musím odstranit. Potom si tady musím najít lidi, co nemají práci a postupně jim tady zase přiřadit tuhle tu stodolu. Tak a chci, aby z nich byl teda farmář. Případně by to mělo jít ještě i tak, že udělám tohle a tady budu klikat a vybírat vlastně ty lidi. Jo, farmář. Tak, další prázdný slot, najdu dalšího, kdo nemá práci, farmář. Další prázdný slot, tady si to můžu seřadit a teď jsem se překlik. Takže zpátky, prázdný slot. Seřadit, jo, a vidíte, že tady je máme pěkně seřazený, tak další, zase seřadit, další farmář, seřadit, farmář. Tady vidíte na mapě, kde se nachází, takže já si i kontroluju, že se samozřejmě nachází tam, kde je chci mít, u té oblasti JZD, farmář. Tak ještě tu máme tady toho pracovníka ve stodole, takže toho vyhodíme xkem a najmeme ho takhle. Farmáře. Jinak vidíte, třídit lidi, když to podržím, tak je můžeme tady vlastně dávat sestupně
podle jednotlivých vlastně dovedností, jo, podle stavu, můžeme podle profese, nálady, věku, ale to my můžeme dělat i tím, že tady prostě klikáme, že jo, na ty jednotlivé ikonky a popisky, takže k tomu nemusíme úplně tady dělat jako tří lidi. Tak a tady k Dalibora je další farmář. 8 farmářů, paráda. Z toho 2 těhotné, no, to bude taky divoký, 127 lidí, 93 budov, daně musíme zaplatit kolik, hodně, 17 097, dají jsem se, tohle je to, co mám, tohle je, co musím zaplatit. A každopádně, my se teď přesuneme, zkusíme přesunout ještě za tím losem, a zkusíme ulovit losa, abychom se podívali, jak je to s tou lepkou, kde vlastně tu lepku vezmeme. Mělo by to být tak, a já doufám, že to taky bude, tady by cestou mohl být, tamhle jsou banditi a já si teď asi úplně zalovit nechci s banditama, teda jich nechci poprat, takže já je oběrhnu. Tady je jelen, hele, můžeme si ukázat třeba jelena, ten taky dává vlastně trofej. Tak, tady máme nějakého jezevce, tak tamhle je jelen. Takže zkusíme ulovit jelena. Tak, pozor na ty bandity, aby jsem tady někdy nedostal najednou kuší mezi oči. Tak a stáhneme jelena z kůže. Jo a vidíte vlevo, železná šipka, 3 kůže, maso. Vlastně nic, nedostali jsme žádnou lepku. Zkusíme dalšího jelena. Tak, stáhneme jelena z kůže. A uvidíme, co získáme tady. Tak, šipka, kůže, maso. Taky nic. Tak zkusíme ještě losa. Protože bychom měli bychom právě občas tu lepku dostat. Jo, já třeba u zubra vím, že jsem ji dostal asi na druhý pokus. To byla právě ta, co jste tam viděli. Takže zkusíme se kouknout ještě, jestli tady někde ten los, jestli los nám nedá tamhle trofej, krásný parohy. Tak objevený místo je střába. Tak zkusíme tamhle sejmout losa, až losos, co jsem předtím říkal, a uvidíme, jestli dá nebo nedá, jestli bude použitelná lepka. Tak, podíváme se na to, jestli z něj ta lepka vypadne nebo nevypadne. Tak vidíte, lepka losa. Jo, máme tam lepka losa, takže super. Můžeme tedy vlastně udělat v nějakém domečku nyní trofej. A jsem se netrefil. Nebo netrefil, trefil jsem se blbě. Nevadí. Ale já chci nyní doběhnout, ještě ukázat, když doběhnu vlastně sem. Tak ukázat jednu zajímavou věc, nebo jednu zajímavou věc, věc, kterou jsem zkoušel a nepovedla se mi a myslím si, že ani nejde. A trošku mě to třeba mrzí, no. Nemůžeme dát vlastně tu trofej jakoby ven. Jo, nemůžete dát trofej třeba na dveře, jo, což by taky asi bylo zajímavé, nebo na loveckou boudu si zvenku věšet ty trofeje. Ale můžete si klidně do svého baráku prostě ty trofeje vložit, jak chcete. Takže teď jsme ulovili losa, to znamená, že máme u sebe lepku losa. A podíváme se, jak je to s tou trofejí. Cena takové lepky je 20 a je poměrně těžká. Takže ty lepky jako finančně se vám de facto vůbec nevyplatí, jako lovit zvířata kvůli trofejím. Není to asi jako v reálu, kde já nevím teda zase, jak se to pohybuje, nejsem koňák, tak nejsem myslivec, takže nedokážu říct, jako jestli má smysl dneska ještě lovit zvířata kvůli trofejím, ale tady v té hře se to nevyplatí prostě jakoby získávat, nebo snažit se získat trofeje na zisk, jo, prostě na peníze, to se nám tady nevyplatí. Dáme si do, tak, můžeme dát ozdoba, tady můžeme měnit okenice, jo, ale to je jediné, co vlastně zvenku můžeme měnit. Tady máme vlastně u dveří, tak ozdoba, jo, tady můžeme měnit vlastně dveře. Nic jiného zase se nám tady nepovede, jo, anebo stěna a tady můžeme vlastně udělat nějaký světýlka a tak dále. A když vlezeme dovnitř, tak třeba semka můžeme udělat, tady koupíme klávesou R schéma a můžeme také udělat tady vlastně takovouhle krásnou trofej.
Ode mě by to pro dnešek bylo všechno. Myslím si, že jsme si ukázali novinku ohledně stavby, ohledně trofejí, ohledně vlastně koberců, nebo chcete-li ohledně nějakých kožešin na zemi. No a já budu pokračovat, mám 14. rok, takže mýmu dědici je 9 let, takže ještě času dost, mám nějakých 170 tisíc. Kouknu se zase tady na nějaký problémový stavby, vidíte, že jakoby tady musíme něco opravit. To je jednoduchý, na to já mám tady stavitelskou boudu, kde mu vlastně tady všechno klávesou F potvrdíme, že tohle všechno má opravovat. Tady dílnu neopraví, protože na to nemáme klády, tady nemáme klády. Nemáme klády, no a jich docela dost potřeboval na tu stavbu, to znamená těžba, dřevník a budeme muset trošku přepnout, abychom místo palivového dřeva, který teď nebudeme tolik potřebovat na jaře, začali víc rubat klády, nebo případně někde dojdu do nějakého jaurového lesa pro pár klád. Tak jo, mějte se pěkně, ode mě je to pro dnešek všechno, no a já se budu těšit na kanále Krejcák u nějakého dalšího videa, třeba případně ze hry Medieval Dynasty. Já chci stále v této sérii, je můj hlavní cíl splnit všechny odznaky na Steamu, věřím, že se mi to povede, hodně záludný bude ježek, ale věřím, že i přesto se mi to povede. Tak se mějte pěkně a zatím ahoj. Děkuji vám za shlédnutí dnešního videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr či komentář. Také bych rád poděkoval členům Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry a Farmář Lukáš. Tak se mějte, čau!